Británie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Obtěžování, znásilňování žen i malých dětí, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou. Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné v jedna velké měli stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši že rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Tyto informace nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu, nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává. Angela Merkel a její stupidní politika dovedla země západní Evropy na okraj propasti. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Není možné, aby nám kdokoliv cizí, třeba právě jako Angela Merkel, která nemá z naší zemí nic společného, aby nám cokoliv nařizovala a diktovala. Vážení občané, prosím vás, začněte se informovat o tom, co se děje v České republice, co vše nám připravují politici. Víte o tom, že ministr pro lidská práva, pan Dienstbier, navrhuje změnit volební zákon? A to tak, aby zde mohli volit cizinci nejen bez našeho občanství, ale dokonce i jen s přechodným pobytem. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši sociální politiku. V Německu je zcela běžné, že dávky na jednoho imigranta jsou vyšší než nejnižší důchod jejich seniorů. Nařizovala a diktovala. Vážení občané, pan Dienstbier navrhuje změnit volební zákon. A to tak, aby zde mohli volit cizinci. Zajisté víte, že občané Anglie se rozhodli a vystoupili z Evropské unie. 17. září se koná demonstrace. Praha, Václavské náměstí, 14. Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Krádeže, rabování, ale to je krásná zlena. Oni to ještě neví. Oni si myslí, že jsem tajný. Já vím. Čau.
Fašisti! Za rok potom.
Ale i v ostatních zemích Evropské unie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Můžu, já mám právo počátku se násilňovat svůj postoj obrazem písní, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Ale to není informace. Nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu. Nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává a jen nás ústavičně lže, že ne naší země do záhuby. Protože tohle to není porušení zákonu. Já tohle to mám umožněno článkem 17. Mám můžu vyjadřovat svůj názor písmem, obrazem, zvukem nebo i jinak. A tohle to berte prosím jako jinak. Pokud mě budete chtít zatknout, porušujete zákon. To znamená, porušujete pravomoce veřejné činíte. A mrtví občané daných zemí proti nás. Není možné. Ale já jsem taky pro pomoc, ale musí to být jasně daní pravidla. Postura, člověk se stydí. Ale musí být pravidla. A jak pomáháte vy? Jak ty pomáháte, tak jasně. Komu? A ten ansábl, za co jste udělal dobře? Kolik tisně? Jo, takhle. Tak si zjistěte nejdřív člověk tisně, ty majitele, jaký mají baráky, jak hrady, jakých jezdí autem. A jak to funguje, to není to pravda. A jak to funguje v terénu, víte? Já. Jak ta pomoc funguje tam u těch lidí, co to potřebují? Jak se tam prodává voda a chleba, víte? Jak se tam vraždějí za bochní chleba, víte? Tady někdo podá pomocnou ruku a všichni začnou. To jsou typický Češi. Takhle, víte, když se má pomoct. Ale není pomoc. Že vám není hamba. To není pomoc, co děláte, jestli si myslíte. Si říkal, vždycky, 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 tady je veřejný prostranství. No tak dobře, tak nemusel jste sem chodit. Na veřejném prostranství nemáte víc co točit. Zeptejte se policie. Zeptejte se policie, mě to neříkejte. Tak prosím vás. To mě netočte. Jen mě napadněte, tak prosím. Tak záběru, pane. Jen mě napadněte. Ale tak mě netočí, jo. No, tak se nenechte točit, ne? Přesně tak. Ne, musíte stát. Nebo jste provokatér, nebo co? No to buď se jich dostáváte, všechno. Musíte natáčet jako... Co provede, jaký porušuje zákon? A tady obtěžuje lidi, mě dokonce napadnul. Ale to není pravda, já jsem vzal tuhle trubku. Tak ho zadržte. Když mě troubil do toho doucha. Protože vy jste mě obtěžil. Máte rozumět, to tady poklopec, pane, byste neměl na veřejnosti tady běhat, pohoršujete lidi. A praskne vám žilka, budete v prděli, jděte domů. Vyděte domů, vyděte domů. Děláte tady ostudu českému národu. No, vyděláte ostudu. Vyděláte tady výbornou reklamu. Korostuji odhalenou košilí. Moc pěkně. Já nejsem žádný kravaťák, víte. Ne, vůbec ne. To je vidět. Děláte ostudu, že nechceme islám, že se bojíme toho nebezpečí. Ne, jenom, že máte hezký motýlka. Říkám, jo, prosím. Domů, já vám radím dobře, praskne vám žilka a budete v hajzlu. Teď se vám už přesou ruce. Buďte rozumné. Protože když vidím takové lidi nerozumí, jak se chovají, můžeme být rádi, že vůbec ale takovýhle sousedy máme rozumí. Grační, neblbněte. Běžte domů, lehněte si, dejte si šlofíka. Jaké náčku? Dejte si šlofíka. Podívejte, pane, dejte si šlofíka. Mám se usmát, nebo mračit, nebo co si přejete? Přesou se vám ruce, ať vám nepraskne žilka, běžte si odpočinout. A vy umíte akorát být agresivní. Rozumná debata vůbec. Jo, já jsem agresivní. Vy jste mě začal obtěžovat, člověče. A já vám dobrým radím, že byste si měl odpočinout prostě. Relax. Ubližuje to, že jim jdou peníze, na rozdíl
naše děti. Můžu jenom pro to. Můžu něco. Já se vás něco zeptám. Ale oni nejsou tolerantní. Můžu se vás něco zeptat? Nemají tady co dělat. Tady není žádný Turecko, Syrie a přitáhnu zpátky. My je taky nechceme. My učíme, když nechceme. Neučí je naše dějiny. Když se podíváte na různý ankety, můžeme říct, co dělat. Děti nevědí ani, kdy skončila druhá světová válka. To je chyba celého systému. Víte, dneska už se učí na škole islám. Děti se tam modlejí o hodinách. Ano, máte doma internet? Máte doma internet? Kdyby to bylo vaše dítě, mamka, táta, babička, co říkáte na toho kněze? 86 let, podřezaný při bohoslužbě. Co na to říkáte? Co říkáte na 79-letou paní znásilněnou? Co na to říkáte? Smějete se? Přijde vám to směšný? Je to věc názoru, jasně. Jste hlupáci. Je tady 120 tisíc lidí bez domova. Jsou tady lidé, kteří tady pracovali několik let a mají invalidní důchody 4 až 5 tisíc. Jenom kolik stojí vaše ubytování, páni studenti na školách? Tak si to uvědomte, co takový člověk asi dělá. Jak musíte pět? A jak se díváte na naši vládu? V průměru každý z těch poslanců 100 tisíc měsíčně. A důchodci, kteří tuto zem budovali, vychovávali vás, tyhle generace, jak se na to díváte, že žijou ze 7-8 tisíc? A páni poslanci 100 litrů. Jsou to i vaše peníze, vaše budoucnost. A vy si myslíte, že to spasí nějaký multikulty? Vy jste se zbláznili. Ty migranti, kteří se mají zapojit do pracovního procesu. Znáte statistiky z Německa? Milion 500 000 imigrantů. A v pracovním procesu, a to vím, to jsem neřekl já, to řekl v České televizi poslanec ODS. V pracovním procesu z tohoto počtu 1 500 000 je 30 000. Tak tomu říkám pracanti. Teď vám to tady vysvětloval. Zrovna vypadky do té éry důchodců. Teď vám to tady vysvětloval a vy dbáte střílí hlavu a nepřipustíte. Můžu poprosit o protinázor? Nestranný protinázor, vy jste se zapojil do debaty. Jo, dobře. Já jsem neporušil žádný zákon, já chci jít jenom do parku, nikam jinam. Teď nemůžete to jistit.
Ale důvod mi řekněte, proč nemůžu jít do páru. Jenom to, že jste mi to zakázal, není důvod, to se na mě nezlobí. Takže toto prostě žádný příklad. Běžte, jako vy běžte, vy nemůžete, vy můžete jít. Občané tam můžou jít úplně v pohodě. Tady, tak to nezlobte se na mě. Stojte, počkejte, stojte. Podívejte se, já tam, jestli tam můžou oni. Chlapi, jako tohle porušujete prostě ústavní rozhodnutí. Řekněte mi, na jakýho zákona. Nikdo nadřízený zakáže. Ale jakýho zákona, nesmysl, co mi tady říkáte. Můžu poprosit o paragrafy toho zákona? To by mě zajímalo, přesně tak. Paragrafy, prosím, zákona. Vaše služební čísla, prosím. 245159. Nechci ho napíšu. A vy nejste zákon. Ne, já si nemusím nic říct. Tak mě řekněte, že tam je řekněte mi stůl, řekněte mě, proč tam byli. Ale oni tam šli, svobodně. Řekněte mi, který zákon by to zakázal. Ale to, ale já, podívejte se. Ale teď tam prošli, tamhle prošla Černoška. Tamhle prošla Černoška, to pustíte. A občan České republiky tady nemá volný pohyb. To nemyslíte vážně? Takže vám to na Nikol, na těch papáčkách, tak si budete porušovat zákon, nějaké nařízení. Předtím pouštěli lidi běžně dovnitř, kolem policistů prošli, Jiří a ostatní nemohli projít. Až teď, když se ptáme na zákony, tak teprve přestali pouštět všechny. Policisté odmítají sdělit konkrétní paragrafy zákonů, které údajně využívají. Prý policejní zákon. Neznáme. Běžně lidé procházeli, jakmile přišel Jiří Černohorský a ostatní z jednoho názorového tábora, byl zakázán vstup na místo. Bezdůvodně, nebylo sděleno nic. Ale a jaký paragraf mi to zakázal? Já chci si to paragraf. Ale já si nemusím nic hledat, vaše právo. Je mě to zakázal. 301233. Číslo tohoto policisty. Prý si máme veškeré paragrafy dohledat. České národnosti nemá svobodnou možnost se dostat do parku. Podle jakého zákona jste mi to zakázal? Zákona o policii. A podle jakého zákona teda tam šla ta občanka cizí národnosti? Podle jakého zákona jste ju tam pustil? No tak pardon, jestli je někdo Afroameričan s hnědé pleti, no tak to asi nebude čistokrevný Čech, nemyslíte? Jak no a co jako? Tohle je diskriminace. Já se vás znova ptám, jak to, že tam ty lidi, a i tady prošli lidi, jak to, že jste je tam pustili a nám v tom bráníte? Takže já tam půjdu a taky si řeknete no a co? Ze zákona o policii, jo? O vaší své vůli nás tam nepustíte, aby to jste to svalovat na nějaký zákon o policii? Tohle vypadá na diskriminaci. Tohle prostě nemyslíte vážně. Já nemám u sebe žádnou zbraň. Nejsem žádný terorista, nejdu nikoho zabít, jdu do parku. Ale jak za 4 hodiny? Z jakého důvodu za 4 hodiny? Vy mě tam pustit. O své vlastní vůli mě tam pustit. Znova mě vysvětlete, jak je možné, že tam ostatní lidi šli. Znova se vás ptám, proč jste tam pustil ty ostatní občany? Můžete mě odpovědět, proč jste tam pustil ostatní občany?
nemusíte mě odpovídat. No to je skvělý, takže policista České republiky nemusí odpovídat občanovi České republiky. Nemusíte, vy nejste povinni. Jo, vy jste mě odpověděl, já se vás znova ptám, jak to, že jste tam pustil občany jiné národnosti a občany třeba i české národnosti před náma a nás nechcete pustit. Z jakého důvodu? A znova, neodpověděl jste mě. Vy jste mě řekl, proč jste tam nepustil nás, ale neodpověděl jste mě na otázku, proč jste tam pustil ty ostatní občany. Znova. Jo, vy nemusíte. Protože neví. Takže vy se dopouštíte zneužití pravomoci veřejného činitele. To si pište. Naší bezpečnosti chráníte, že nás... Ano, za chvilku pojede kolona, takže chráníme i vaši bezpečnost. Ježišmarja, a tam ty tam necháte zabít. To si dělá telegrafy. Vy chráníte naši bezpečnost. Nám je 5 let, je mně 15 roků. On takhle mluví. Já takhle mluvím totiž normálně. On je to jeho normální. A to snad je úplně jedno, ne? Já nejsem sprostej, nejsem vulgární a jenom trochu víc křičím. To je celý ten problém. Já jsem nějaký 13-letý kluk, který neumí uhnout autu. Tohle to je bohužel opravdu vážný problém. Policie si vybírá, koho pouští do parku a koho ne. Jo, poslední! Vy máte nějaký harmonogram, koho by ty pouští? Ale my jsme přišli dřív, aby jste nás tam nepustili, tak co to je? Vy jste kdo, prosím vás, že nám tohle můžete... Policie pravděpodobně ví, že se jedná o Jiřího Černohorského a možná z tohoto důvodu, jediného důvodu, ho nechce pustit. Českou vlajkou lidi projít nemůžou, ale kohokoliv jiného. Vy nemáte čas na to, že vás vám tady služební úkoly. Tak nám ho řekněte, můžete jít. Přijďte s instrukcemi policistů a... Instrukce policistů, který nejsou schopni mě odpovědět na jednoduchou otázku, proč před minutou, než ten by to tady zahradili, já jsem slyšel, odpověděla několikrát, to by vám bylo stačilo. Aha, odpověděl mě od několikrát akorát na to, proč nepustil mě, ale proč tam pustil ty ostatní? Vy jste směšní, vy jste normálně směšní. Vy sloužíte prostě... To snad není možné. Jeden vedle druhého, co tady stojíte, máte sloužit českým občanům. Českým občanům a máte odpovídat, když se vás někdo slušně zeptá na otázku, proč tam někoho pustíte a vy mě řeknete, že mě nemusíte odpovídat. Vy jste mě neodpovídali. Odpověď, protože jsem to řekl. Protože jsem to řekl. A tohle z toho opravdu je odpověď podle vašich zákonů a nějakých paragrafů. Ale a tamhle chodí lidi a ty si tam... Na otázku, proč nejsou někteří konkrétní lidé vpouštěni na místo, policista odpověděl slovy, protože jsem to řekl. Všichni tito svědkové to viděli. Vy nám bráníte v našich právech, doslova do písmene, omezujete nás v naší osobní svobodě, zneužíváte pravomoci veřejného činitele a my se máme chovat slušně. Vy jste směšní. Vy jste normálně směšní. Cestný názor. Víte, že může to být rozkaz, porušujete i zákony. Jo, to není porušováno. Jo, tohle není porušováno. Tak mi ten zákon řekněte. Ono je to trošku jinak, oni jsou pánové dokonce povinni. Ale o policii, to je takhle nafukovací paragraf, a do toho všechno schovává. Ústava je výš než zákon o policii. Mě by zajímalo, kde je v zákonu o policii to, že během rozmezí 3 minut tam nějaký občan může jít a druhý občan tam nemůže. Jiří, ústava je výš než zákon o policii. A přesně tak, já mám právo z listiny práv a lidských svobod a tam je to zakotvené, že mám svobodu pohybu. Takže nechápu, jak můžete porušovat tento zákon. Nechápu. Ale já si půjdu stěžovat, to si píšte. To je černohorský ten budem. To prý je černohorský, ten si stěžoval bude. Další, prošli. Ty můžou? Jak to? Teďka prošli lidé. Tam oni dva. Tam oni dva prošli. Ne. Jo, oni přišli zevnitř a můžou se vrátit. Aha, takže je vlastně ta kolona neohrožuje. Aha, já jsem zapomněl. No jasně, mě je 640, no oni oba dva vypadali na 80, nebo já vypadám na 13. Jsou snad nezletilej, že nevím, jak se chovat, když jede kolona. Tohle to je tak něco trapného, co tady vyvádíte, že to je neskutečné.
ještě tady nejsou ani pokémoni. Tak to mi posernou. Tady jsou pokémoni. Oni chrání Bulbasaura. Chrání prej Bulbasaura. Oni chrání Bulbasaura. Bulbasaura chrání. Ratatu. Ratata 20. Krize. Ale myslím, že se to dá. To je evolvovaná ratata už tohle. To jsou pokémoni, jo? To jsou pokémoni. To jsou pokémoni, jo. Vygrali, chcete ty uprchlíky? Jenom abyste věděli, co se chrání nás, všichni můžou do parku, ale nás chrání. Co? Nemůžete projít. Tam ne. Ne, nikam. Co bude dělat, že když 10 minut přestačí, můžeme pásit? Můžete kamkoliv, kde není ta krysa Merkelová. Zeptejte se, proč nemůžete projít. Nemůžete mluvit anglicky, to vám taky projde. Dovolíte? Jede auto ven. Pozor, jede auto, ať vás nepřijde kolo. Děkujeme. Nezeptají, no. Paní dobrý, nevadí. Jo, tak paní je taky vzio. Ale co vám je to, kam já jsem? Já jsem na straně. Přijďte, jste mě ještě neslyšel z vám. Já jsem do vás zažval nic, ale chápu, že jsem se dopustil, že tam nejsou. Po České republice český občan nemůže chodit. O tom, co dělá opět naše pomáhat a chránit. Jo? Přišli jsme do parku se projít jako svobodní občané této země. Před námi do parku prošli, já nevím, 3, 4, možná 5 občanů těsně před námi. Z toho tam byla občanka rozhodně cizí národnosti. A tu bez problému pustili. Nás, občany České republiky, s českým občanstvím nepustí, protože oni uznali za vhodné nás zastavit a zakázat nám to o zákonu o policii. Nadále prošli. Pokud jsem se zeptal příslušného příslušníka, tak mi odpověděl, že mě už na to odpověděl. A že on mě nemusí nic vykládat a na nic mě nemusí odpovídat. Znova se ho ptám, ano, rozumím tomu, proč jste to teda zakázal mě, že je to zákon o policii. Znova jsem se ho zeptal, jak je možné, že pustil ostatní občany těsně před námi. Na to mě bylo řečeno, že i po nás přišli samozřejmě, a na to mě bylo odpovězeno, že on mě nemusí nic vykládat. A že je to zákon o policii. Tak jestli zákon o policii zmiňuje to, že mě nemusí příslušník nic vykládat, no tak potěš pámu. Tomu říkám opravdu demokracie i tady v tomhle tom policejním sboru. Myslím si, že mi to připomíná jeden film. Ten film se jmenuje Tankový prapor. A jeden poručík tam řve na posádku, když si tam vystřelili, bez nějakého rozkazu, že jo? Takže bylo řečeno, to máte v posádce takovou demokracii, že jste jim může střílet do chcet. No tak v policii máme takovou demokracii, že si tady každý policista může určovat a vymýšlet zákony, jak se mu to hodí, podle policejního zákona. Neskutečný. Občan České republiky, který má zaručený ústavou svobodný pohyb po této zemi, nemůže projít do parku svobodně. Nemůže. Tečka. Tak, jo? Podívejte se. Jenom protože z nějakého důvodu prý bude projíždět kolona, tak prý, aby nás to nepřejel. Tak. Budeme muset ustoupit, protože nás mají za 13-leté děti, kteří si nedokážou vyhnout autu, který by projíždělo parkem. Takže toto je obrázek dnešní společnosti a obrázek toho, jak se občanským občanům chová česká policie. Můžeme ukončit, tak prosím vás, abyste ustoupili na stranu, bude vyjíždět kola. Děkujeme.
ulehčuje. Číslo služební, protože máme v práci. Toto je, milí diváci, opravdu špatné. Jestli si myslíte, že se vás to netýká, tak možná teď v tuhle chvíli u vašich obrazovek ne, ale až to přijde, tak bude pozdě. Přemýšlejte trošku. Si nám sdělila, abychom uhnuli, že bude projíždět kolona. Aby nás nenapadla, nepřejela, nevím. Už smíme dovnitř, nebo ještě ne? Už smíme dovnitř, ale teď už to nemá význam. Mohli volit 2 AD 7885, jeden na červenou. Ale dokonce i jen s přechodným pobytem. Zabralo. Vážení občané České země, auta, zajisté možná víte, že občané Anglie se rozhodli a vystoupili z Evropské unie. Sami sebe se zeptejte, ano, jedou na červenou. Z nejsilnějších zemí Evropskou unii opustila. Vážení občané, 17. 024 CD 30. Dobrý, už tam padlo.